Zdravím všechny, tady mám víc zdravá, vítám u 16. části naší gameplay série na Rue Escape from Tarkov. Měl se duo s Endym. Co si ze mě děláš, prdel? No to bude na hned, kurva. Hey, dneska jdeme navštívit rezerv, víš co, pozdravit Gluhara. Oh, je tom Gluhar, že jo? Mm-hmm. No pecka, no. Víš, jak už se vyznám, víš co. No a potom půjdeme zase, vole, jak jinak, jo. Na terapist, zase do dorms, pecka, úplně se tam těším, vole. Jdeme na to. Co, budeme se furt držet těch tvejch stínů? Ne, to je strategie, ne? Která stála úplně za hovno. Teď musíš poradit něco lepšího, vole. No a já, proč já, ty vole, já jsem taková mrtka v Tarkovu. Mrtka v Tarkovu. Takže vybereme nějaký juicy, jo. Sniper spot. A vysolíme nějaký týpky, vole. Co? No, vždycky jaký velký keci a pak hovno kony. No ne. Kde jsme, vole, tady jsme. Pecka. Ty vole, je proč zrovna tady? Co když chcípnem? Prosím tě. Jo, je tam týpek. Hm. No už tam zaběh, už je vevnitř, byl nahej. Jaké? No je žádný gír, prostě prošel. Čo? Contact! Já nechci... Fuck! Žiješ? Uch. Musím si tady vole nějaký... Musím s ním money. No, pohoda. Prostě vyřešíš to, že po tobě někdo střílel tím, že začneš lutit, vole. No, za celý raid se vůbec nic nedělo. Takže sorry za velký skip. Ale fakt se vůbec nic, nikoho jsme nenašli, vole, ani na ten sniper spot jsme nešli. Vystřelil jsem pár rán. No, uvidíme aspoň nějaký damage, jestli jsem nikoho trefil, vole. No, tak jdeme na úkol na customs. Hezký dorms, brachu. Pěcka. Tak konečný customs, oh bože na nebi. Nerezerv, ty vole, uch. Uch. No počkej, tamhle jdeme. Tam jdeme. Au. Bacha, tady může být týpeček. Tak ho vytýpuješ. Pěma nábojem, ale na co tam máš nabít. No, tak já tam, tady mám BPčka, víš co. A igolník v chamberu. Pecka. No, to je to. Zásobníky BPček a udělá to hovno. No ne. Protože se ani jenom netrpí. O co, vole, pak si zase vezmu pistolku a dám mi to s pistolkou. Úplně cursed jako prase, jo. Tak, a kde to je? To je dole nebo nahoře? Je tam týpek vevnitř, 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 vevnitř. Tykala, při zemi. To není dobrý. Tam týpek ještě, živej, pojď se vyměnit. Kde je? Vzadu. To nikdo nevidím. Hey bro, let's team up. To je skáv. To byl skáv. No tam je hráč někde. Tady ty dveře vlevo, jak ti tam minule... Jak mě tam v tom videu kloknou tu pistolkou. To mě tady zabíjá. Jo, furt to tam slyším. Jo, je tam furt. Je tam? Ne. Tak je to dobrý. To odpadky. Jo, dobrý. Byl za dveřma a byl to s tím. Druhý level ze sekírkou. No, co bys si chtěl? Tady byl taky druhý level. A měl M4-ku. To je blázen. A co se venku děje? Já nevím.
Asi nějaký amok. Hej, 58 nabů MD95, jo. Tak jo. A to je jako ve hře, nebo? No, jdu ještě, aby v reálu, vole. Já tam pro ty stežky nejdu, a to nechci poslouchat, vole. Taký generátory skurvený. Jdu jenom tady pro to. Jsi nějaký skaf nechal unáhlit, víš co? Ty vole, to je klid. Celou dobu, až do konce, vole, extraktu, jsme poslouchali ty střely, vole. Co je? Ty jsi řekl, to je klid a ono to přestalo. Jáš prděl. Dobrý, ne? Mhm. Luxus. BPčka, no bude nahned. Dobrý, no, tak to bylo docela easy, vole, takovýhle úkol. Tak, kdo si pamatuje v první sérii, kde byl krásný úkol na Sawmill, jak jsme nasrali Skýra. Jo, tady. No, tak teď budeme muset nasrat terapistku. Takže ten Skýr minus 14, to je peklo, vole, to bych musel udělat úplně všechny úkoly a já ho chci mít na dvojku, víš co. Chci být velký big boy, jo? Tak jdeme to udělat a hezky v klidu sejmeme šturmíka nahned, Andy vezme ten file a jdeme pryč. Tak jo. Ale já potřebuji taky. Ale já teďka nevím, který klíč to je. Žádnej. To není na žádný klíč. Jo, to je, to potřebuješ kabinku. To je to pod tou postelí. Jo, jo, jo. No, to bude nahned, ochu. Tady jim no, dám. To nebude nahned, no, to bude kurva tady, já nechci umřít, brácho, já chci no, žít. To je na první raid, věř mi, brácho. Jako svýmu brouchovi, věř mi, vole. Já ti nevěřím ani hovno mezi očím. Co to je, nějaký Melfi nahned mě pozývá, sráč. Stají s tím, když na vůdci, jo. Cítíš se. Já tam nepůjdu nějakou sny, na co bych chodil na vůdce se snipou? No. Jsem bude. Uvidíme, frajere. Už to vidím, vole, jak zase chcípneš přímo přede mnou a já si tě zase luxusně zpomalím, jo? Prosím mě klidně zpomal. A pak mi vem to AKčku. Ne, tak to nefunguje. Já budu brát SVDčko od šturmana, víš? A já budu mít místo. Ten byl dobrý tím. Ještě ten klíček si vem, že jo, hodně. Vyber si to, víš, vem si ty bitcoiny a ty karty. Vole, všechny tady ty mrtky. Přesně tak. Pojď mi, vole. Jem 62. Úplně ready. Vždycky nevíš, dobre, kde seš, kde se spavnul. To prostě běžíš vždycky dopředu a teprve pak koukáš, vole, kde seš. No to ne. Prostě tady jdeš šlapnout na minu. Jak mám ten tý, vole. Špatnu asi třikrát. Jo, tamhle je ten, kdy už vím, kde jsme. Co, bude tam nějaký škvor? Vole, půjdi! Mrtko. Tady táhám v klidu. Ti taky potáhám. Pojď. Ne. Tak a jsme tady v místě dění, jo. Tady opatrně, teď tě může někdo klepnout, ani vůbec nejíž vodka, duchu. Já nebo se netrefit jako ty. Co? A vidím raidera. Okay. Na to nemáš scope, uhni sráči. Ty vole, to je takový kokot, jak si může lehnout tak, že nevidí, já nemůžu prostě do stran, to bych chtěl vidět v reálu, jak by se ti tohle povedlo, vole. Vidíš křípět. Tak jo. Skřípnu si z plotínku určitě. O. Tak si ten plot postav, mě to je jedno. O. Tady opatrně, jo. Tady jsou zombouni ox. Vidíš? Jsem ti to říkal, vole. Já ho nevidím, ale. Kde to je ten poslední, ne? Ne, druhej. Myslím, že prostřední. Někdo už tady byl. Tady nic není. První. Yeah.
Jo, je to tam. Ní sráčí. Vole. Mě posunu. A teď domů. Šupky dupky nahned. Oh. Já jsem udejchaný. Jsem udejchaný hovado. Let's team up. Like a butter. Wanna party? Bys někoho viděl, houkni. Já se o to postarám. Uhu. Tak, tu máme jednoho skava. Ty vole. No, že co na to říct, ty vole, dneska jsou kurva nudný raidy teda, vole. Vůbec nic se neděje. Žádný vzrušo, vole, žádný umírání, žádný killy. Prostě jenom plníš úkoly. To je nějak moc jednoduchý, ne, to mě nebaví. Kurva! Fuck! God damn it. Vždycky musíš stopnout takhle před ten strom. EP located. Ty vole, ho tam viděl zrovna. Ty vole, já bych nešel pryč, já už jsem ho viděl. Byl tý skály tam úplně vzadu. Bych ho zkusil slicenout. Tady jak nejde to dopadá, o zkoušení. Ne? Tady prostě buď to dáš nebo ne. Tady neexistuje žádný, já ho zkusím. Mluví, říká ten vole, co střílí do židle, vole. Já jsem ji zkusil slicenout, ty píš. No, zkusil. To je úplně debil. Zkusíme další misi nějakou, no. A jak si uděláme ještě jeden výlet na customs, uděláme tady ten úkol, kde potřebuješ klíč 303 do dorms a tam najít tady ten zapalovač a pak ho odníst ještě do tý trailer parking. Oh boy. Let's do this. Ale to bude tak juicy, bráchu, mě tak strašně nebaví, jak to všechno vychází. Tak, trošku to osvěžíme tím MDR zase. Ano, zase si beru tady ten luxusní skou, víš co, přímo do dorms, protože to je epic. No. Čtyřkový věci, víš co, zdáre vole a takovýhle náboje, víš co tam. Penna hned, tady. Jako fakt doufám, že už někoho potkáme do piči, sráčí. No tak jdeme teďka do třípatrovýho, tak jako já myslím, no, že jako jo, no, jako. Nech lúty lútama, vyberem tam týpky. Ahoj. To máme za skupno. Půjď. Protože já jsem tvrdý. A můžu být ještě tvrdší, kdybych chtěl. Ve, to by si furt leveluje search. A stejně mu to trvá půl dne, vole. Když to tam no, prošťourá těma prstama, vole. Dětele, já už jsem u kolejí. To malá děvku. Půjď. No tady se spavnuje týpek, ale je dost možný, že třeba ten týpek se tady spavnul a hnedka běžel do dorms. Mm-hmm. To nikdy nevíš no, jestli jdeš někomu dozad nebo do mušky, to je právě na tady tý hře opravdu susí. Máš to rád takticky, mm-hmm. Bo tady běhat jak malá děvka. No už to je v nás no, kde jsme hráli ty kotka furt a Battlefieldy, tak to v tobě už zůstalo no. Já si myslím, že za to můžou kotka vole, za ten můj playstyle. Tady furt běháme jak malý děvky. Ne jenom tady, ale v každý hře jo. To jo ne. Takový neposednej prostě. Ale přitom nejsme malý děvky. Tak jo. To mi to ukaz. Jsme velký děv. Kam musíme? Do druhého patra? Nebo kde je ta 303? Vole? Já právě nevím. Ty děláš prdel, ne? Jsi se nepodíval. Ne. No tak jsme v píči. To tam mám jako fakt hledat, jo. Ale prosím. Teď debile. No já vím, že je to tady na konci těch tady u schodů jako blízko. Ale v prvním to nebude, to vím. Dobrý. Tak, co tu máme? Nějaký kompy, nic. Dobrý, je po něm. Nice. Jsi chudák nabíjel. Tak, co tu máme?
4 levelu, jo. Dobře ti namrdal, co? Ne, on mi dal jednu do nohy. Tak jo. Co? No. Jo, je tady. Pecka. No, a teď? Teď kam? Teď na trail park. Prostě jako na extra. No tak jdeme. No tudy nejdu. Tak to zase skočíme dolů. Zlámeme hnátý. Musíš to umět skočit, jsem ti to učil. Takhle, no, a jedeš bomby. No nejedu, když jsem se zase ve křoví. Mám jít na druhou stranu. No tak jdem na druhou stranu. Proč jdem tou nejhorší cestou, kurva? No a kudy chceš jít? Já jsem chtěl jít podél těch kolejí. Nebo to celý oběhnout. Proč jdem přes tu nejhorší cestu, vole? Pět debil. Tady to je nejlepší cesta. Tak pecka. Hej, ty mrtko. No teď je to moje. Já ještě zkásnu o ty luty, co tam je. Tak jo. No to, to si klidně zkásní, jo. No, to, tohle si jsme taky zkásnu. Zkásnu tvojí hlavu. Aho. Pojď. Tu? No. Ale nebojte se nic. Tyhle mě tady dojde stamina, jo. To je nejlepší. Tam týpek hned za tím vlakem. Ty vole, oba dva do mě stříleli. Já jsem si nevzal ten zapalovač do pouče. Tak dobrý, jsem rád. Do pouče se to nedá dát, protože je to itemový úkol, že jo, takže se ti prostě zmizí, vole, jak chcípneš, tak to musíš dělat znova. Andy to stihnul, pak skapal, takže pěcka. Já jsem nečekal, že budou dva, no, jinak bych vyběhnul toho jednoho, ale tak co už. Mám radši takový ty střední náboje, víš co, ty Logger CCI a takovýhle BPčka. Protože pak nevíš, jestli, protože kolikrát chcípneš, ani si nevystřelíš, víš co, a přicházíš o ty money. Takže prostě já mám rád tady tu střední cestu, no, těch kulek. Takže tak, prostě Quake Maker, jo, a ten jeho damage, co jsme viděli ve 13. partu. Oh boy! Jdeš se za mnou, ale. Jsme se tady, kurva! Do prděle! Co? Takhle, to je protest, jo. Prostě protestuješ Battle State Game s tím, že si lehneš. No ne. Mm-hmm. To je jak kdyby si byl obeying. Já jsem obezní. To je divný. Ještě mi tady vybereš ty škůle, stráž. Ty vole, ale to je... Ty pičo. To je prdele, to je luxusní. Jsem tam našel úplný sračky. To jo. Myslíš ty, jsi šel doprava, ne? Ne, já jsem šel nahne. Jo, už tě vidím. Kontakty. No jo, už líp slyším. Pecka. Tak jdeme. Slyším každý črok. Ne. Musíš prostě úplně na jistotu tam prostě běžíš, víš co, vůbec tě nezajímá, že tady se spavnul týpek taky, vole. No jestli to nebyl hlavně ten, to byl určitě ten, co tam už byl v těch dormech. Jsme tam potkali. Mhm. Že by za sebou zavíral, jo. Samozřejmě. Úplně na tom... Za sebou zavíral, čo? Mhm. Úplně bych chtěl kempit s PSkama někde, jo. A střelit jenom do nohy z celého zásobníku. Pepecka. Jak jsme tady místo dění, bracho. Kup banány, tohle bude kurva party. Pecka. Máš, furt ten, bys... máš ten portable key furt. Mám, no. Máš štěstí, zmrde. Co?
Tak pojď mi. Vyběhnu to úplně na hnedochu. A tak za... Dej mi tak 30 vteřin a jsem zpátky tady přímo. Stůj tady, jo, nepotřebuješ tam jít se mnou. Jasně. Do prdele, 29. Ty vole, Gizel, jo, tak to díky, brácho. To ještě jeden. Kde? Kde seš? Já jsem v té místnosti, on svítí do baterku. Ne, já nechci umřít na Tidestoru, píči! On tam má gamma... Ne! Dělej. Dva. Zajbej ho! Dobře. Au. Sorry! Ty vole, on tady má magazine case, tak to si beru, ochu. Ty sráči. To jo, takhle ty. Jasně. Já už jenom ty vole, stojí, kurva, tohleto. Tak já jsem naučený. Beru jeho ten. Jdem nahoru. No. 28. Já si musím dílovat, než tam půjdu, vole. Mám to? Počkej, ještě se podívám na to jeho AKčko. Si doplním zásobníky. Ty vole. Dostaneš úkol, vole, že máš zabíjet ty Juseky a zabiješ Béra. To nasere, no. Já jsem zabil Béra. Nějaký Rafálek. Ten typ, jsem zabil já, jak se jmenoval Sizzetok. Ne, někdy, vole, někdy když si vezmeš ty jména, vole, co si ty hráči vybírají, že si to prostě představíš na šampionátu, ne? Prostě a vítáme vás, je tu Sizzetok, vole! Pojď mi, brácho! Sizzetok. Zlatý jména jako Shroud, vole, Pestily, vole, Nanukec 2000, vole, a Melfi. To jsou jména. Jo. Oh. Tam jsi šel. Já tady čekám, vole, na staminu, jdeme. Ty vole. A jdeme doprava, jo, já ti to tady nebudu zase obět, tak debil. Dobře. Pane Vrátnej. Kam mu to mám dát? Jo. Na stůl. Jo, a 30 vteřin takhle debilně, jo. Mezi tím tady neměli tady ty granáty. Ty vole. Ale hrajeme to v půl druhý ráno. No, byl jsem úplně v píči. A jenom mě to úplně probudilo, ten magazine case. Normálně, ty vole, to si odnesu a budu největší šerif v podsvětí Melfioče. Down an exit, time for extra. Takže máme tak dobrou náladu, jak si dáme ještě poslední raid, brácho. No? Ty kompenzujem ty první raidy, protože byly kurva krátký. Se na poslední raid, brácho, jak se cítíš za, ty, za dnešek, brácho, pojď mi. To bylo na hovno. No to ano. Ne, jako udělali jsme hodně úkolů, ale... No, to taky no. Ale stejně to byly strašně nudný raidy, brácho, musíme to nějak... No. Osvěžit. Mm-hmm. Tak, jak bys to chtěl oživit? Pojď mi, describni mi to. Já nevím už. Takže klasika, normálně looty, potkáš týpka, sebereš ho, jdeš domů, nahne. Sebereš ho. Takže už máme úkol zabíjet Juseky. A dávat tam ty. Ty pendanty, to už jsem tam dal 3, takže kdyby mi zbývaly jenom killy, tak bychom to mohli slíznout na faktorce, víš co, úplně nahned. To je docela škoda tady, že když už tady máš extrakt za prachy, proč tady není extrakt za doktek, ty vole, to bych bral jako.
To jo, no. Hej, brácho, já si to zasloužím, já jsem tady vyfajtil. Fuh. Já ho tam nevidím. Teď to bude ostrý, jo. Bastard! Так. Валера, не тупи! Что? Уж выройдет. Ты печо! Не! Zabil jsem tam nějaký týpky, víš jak, nahned. Dnešní videjko nebylo tak populární, víš co, jo, víš jak, tak... Aspoň něco se tam dělo, no, aspoň něco. Tak pokud se vám to aspoň trošku líbilo, nezapomeňte dát like, komentovat to a pokud jste dělali odběr, jako určitě zvažte. U dalšího dílu, zatím čus, borci.